pokud nezačnem, tak nebude vůbec nic. My uděláme pro to maximum, aby skutečně jsme byli ty první, kteří začnou a kteří vás nepodvedou, protože náš národ byl tady podveden 100krát. Jo, a nikdo už nechce věřit nikomu. Ta poptávka po změně je obrovská. Pevně doufám, že hlavně mladí lidé si by si měli uvědomit, že to je hlavně jejich budoucnost. Žijeme ve městě, kde stojí za to žít. Chtělo by to jen pár upravať se, můžem tady dobře mít, ať rozvíjí se v klidu naše populace a děti naši děti se můžou z hrdosti vracet. Nemusím být slepý ani velký detailista. Sám dobře vím, že zbytečně moc lidí je bez místa. Nechceme toho moc, jenom chodit do svojí práce, využití volného času pro všechny generace. Aby neměli jsme strach večer se projít po ulici, kouzlo procházet se v noci ztratilo už svou tradici. Dneska říkám svůj názor, ty svůj představa, pochopí, že ano, ano, to je ta cesta. Ať projeví se ten, kdo by chtěl změny, ano. Chceme řešit a vyřešit ty problémy, ano. Tam, kde zapustili jsme svoje kořeny, ano. Tak zkus pochopit ten význam slova, ano. Bydlení mladým rodinám a dát pomoc v nouzi, přestat podporovat ty, co si tu pomoc nezaslouží. Aby mladí lidé měli dosti místa pro své vlohy, hlavně nemuseli za to platit moc velké zálohy, aby seniori měli cenově dostupnou péči v důstojných domovech, tam, kde se musí léčit. Přestaňme dělat, že se nic neděje, není ani šajna. Začneme se společně snažit, aby nám tu bylo fajn. A každý se rád vracel do našeho rezortu, s tím, že Bohumín je město kultury a sportu. Ať projeví se ten, kdo by chtěl změny, ano. Chceme řešit a vyřešit ty problémy, ano. Tam, kde zapustili jsme svoje kořeny, ano. Tak zkus pochopit ten význam slova, ano. Ať projeví se ten, kdo by chtěl změny, ano. Chceme řešit a vyřešit ty problémy, ano. Tam, kde zapustili jsme svoje kořeny, ano. Tak zkus pochopit ten význam slova, ano.